Tady to je druhý díl z Bobble Liveu. Dneska tu mám speciální hosta Flybomba. Jo, speciální host, jeden odběratel, no fakt. No, speciální host, který nedosáhl ničeho ještě, no. No. A vy můžete samozřejmě jít na jeho kanál a dát mu odběr. Jo, tady Kawaii taky můžete. Jupí, i na jeho i na jeho kanále bude taky, akorát tady hlavně točí Tom. Teda Kawaii. To vystřihneme, jo, to vystřihneme. Jo, to vystřihneme, přesně tak. Cenzura. Tak, No, tak co dneska budeme dělat? tak asi můžeme jít prostě z těch dronů nejdřív. No, to taky. Dobře, tak co chceš dneska dělat tady? Hlavně teď půjdeš se mnou. OK. Tady ti seženu speciální místo. Aha. Speciální místo. Dobře, tak já jdu do kufru. A vstup. Tak. Super, tak jsme jet. Právě jsi tě zavřel v kufru. Je to tu moc příjemný. A já jsem vypadl. Tak počkej. Musel jsi mě přejet ještě. Ano. Dobrý, já radši jedu vepředu. Tak ty nech tady ten šunt. Já nemám žádný vozidla, to je škoda. Já se chytím tady zezadu, jo? Jo. A taky ti jedeme se na tady to auto. Jo, jedem. Jupí. Já nechci nic říkat, ale já bych si asi měl sehnat nějaký peníze ze začátku. Já vím. Takže po cestě se stavíme na to. Ty jsi mě vyhodil z toho auta. Já si tady radši půjčím něco, čím je bezpečný říct. Nastup ke mně. Jsi mi to už zničil. Hej, nedělej to. Budu. Nedělej to. Vítající. Já jsem sednu k tobě. Dobře, Jedem. tak kam jedem? A ty, když se koukneš na mapu, tak bych jel to do... Pojedeme... Kam? K poště. K poště? Dobře. K poště. To jsme docela udělali. Jsme se udělali odbočku docela. Tak asi tady bychom si měli vzít jiný auto. Třeba taxík. Hej, já řídím. Tomhle, ještě tady máme taxikáře vzadu. No, kdyby si omdlel z té rychlosti, tak abych to. Samozřejmě tam to slovo znova vystřihneme. Jo, to vystřihneme. To se vystřihne. Jako několik lidí to uvidí, no. No. To pravdě. Accept. Ty, ale tak to je... Jak to? Dobrý. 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 To tady musím dělat já, prosím tebe. Tady
nějaký peníze. Možná, že něco jinýho, protože není úplně nejvíc. Té babičce dáme? No, babička to nepotřebuje, tady má doma už miliony. To jo, no. Se mi líbí, jak jsme oba dva potichu, protože se soustředíme na to, aby jsme trefili ten dům. Tak. Dobrý, dej mi moje 50 koruny a jdeme. Ne moje. Moje. Jedna je moje. Moje. Utíkám. Ne. Ne, dej mi moje peníze. Nedám. Dej mi moje to peníze. Ne, ne, To moje. nejsou. Dej mi to. Já si potřebuji koupit Nedám. kalhoty. Nepotřebuješ, budeš chodit takhle. Tome, To moje peníze. to nejsou tvoje peníze. Čau, táta. To znamená... Tak... No... Myslím, že teď chvíli bude... Bez mluvení. A zatím si vzít nějaký oblečení. Jupí... Fly bombe. No. Pust mě. Tam to slovíčko, který se předtím tak znovu vystřihnám. Musím si jít zvyknout, no. Mhm. Dobrý, teď už mám plný outfit. Já se nebudu skupovat, ale půjdu do nejbližší skříně. Pane, nedáte mi něco zdarma? Víte, třeba koupel zdarma, protože já jsem... S tím vařením jsem to trošku nepovedl. Pane. No je to jedno. A jedu. Au. Děvčenská. Jdu do domu. Já nevím, jak jsem získal tohle, ale to je jedno. No, do dělopit práce, no. Já jsem si to zapomněl vzít. Kde jsi vzal to Tam vajíčko? Jsem si ho koupil. Aha. Tam pust. Nech mě, fly bombe. Jseš televizí, kawaii. Televizi nechci. Už se jdu zbavit. Jdeme dělat dál tu práci. Ne, už máš peněz dost. Mám 50. To je dost, já mám 70. Hej, stůj! Teď jsem tady zapomněl. Hop! Dobrý. Ne. No to podáme s palcem, tak to bude nejlepší. Jeď! Kam chceme jet? Teď jdeme mi sehnat auto. To nepotřebuješ. Potřebuji. Nepotřebuješ. Ty a auto ne. Fakt ne. Tak jo, dáme si závod, kdo bude dřív kontejner. Co? Já si něco s lomilem. To nechce letět. Tak. Hop. Teď mám vozidlo a jedu.
To bude dřív v kontejneru, jo? Tak. Myslím, že tohle vozidlo nepředuže, ne? To je dost pomalu. Nebojím. Já se nebojím, protože teďka vlastně jdu otevřít mo a jedu. Ale já jsem našel tvoje starý auto. Moje? Jo. Mé auta nejsou stavní. Podívej, co jsem našel. Byla i bombe. Mé auta nejsou stavní, svoji bombe. Tady už bylo. Tak teď to zničím. Hoří. Teď jenom najít, kde bylo to auto. Já vím, kde je tady. Já vím přesně, kde je. Ale to by to neřeknu, takže... Papa. Já možná asi taky vím, kde. Já vím přesně, kde. Já jsem teď u něj. Já už tam jdu. Jedu. Teď bylo tady celou, vždycky bylo tady. Jedu. No, ne, ještě jiný. Ne, nebylo, sorry, bombe. Vždycky bylo tady. Už tě ho vezu. Tak nasedni do něj, než se zničí. Tady není. Nasedni. To je ono, vzal jsem ho tam odtud. Hurá. Jeď. Tam, couvej, ne, do vody. Nemáš bombu na to, že jsi chválí bombu. Hele, dárek. Dávej, dáš mi ho? Ne. Jsi zrlý. Lítající bomba. Zlá lítající bomba. Moc zlá lítající bomba. Vlak! Naskočím na vlak! Já jsem ve vlaku. No. Já taky. Ty máš ruku z okna. To nevadí. Až ho někdo zapcha. Vidíš? Nevytahuj mě. Vytáhnu tě, pojď bomba. Tady chci sedět já. Vystupujeme, až budeme někde na dobrém místě. To se koukni, kam až to jede. Jede to tudy. Jo, vím, kde vystoupíme. Já ti řeknu, až budeme vystupovat. Dobře. Zatím si na. No tak pojď, mi se tady líbí. Dobře, nelíbí. Chytni se! Dobrý, tady jsme stejně měli vystupovat, no. Já jsem spadl z vlaku. Pojď sem, ne!
Aha, tak tady jsme vystupovat neměli. Jsem si splet místa. Jak se ti tohle mohlo povést z místa? Já jsem kavaj na rozdíl od tebe. Mhm. A kavaj, ten si nikdy neplete. Jo. Musíš prostě pochopit. Mě neujedeš. A já jedu? Ani neujdeš. Já nevím, co ještě. Víš, já se jdu schovat před tebou, protože se tě bojím. Proč by ses neměl bát? Nevím, bojím se tě. Něco uděláš. A možná si v té vodě tady smiju vejce. Z hlavy. Aha. Lenoch. Už jdu za tebou. Už se tě nebojím. Určitě děláš nějaký klaviny. Kež by úplně ty umělci. Já už bych to ukončil. Udělali do věc. My jsme zatím nic neudělali. Dělali. Už to peníze napalmíme to. Že budeme natáčet. Jo. No Karol, já to dělám práce. Jo. Hop. Mám 89. Já tam na to beru čekám. Jedu. Tak pojď tady, ukončíme to tady předtím. Čekaj, já si hožím peníze. Ještě si Tak. koupím to. Ty nic nekupuj, máš to hlavaděj. Právě, že nemám nic ještě. Máš kalhoty, to ti stačí. Nemám, až teď mám. Ale měl jsi je. Neměl. Plaj bombe. Ne, neměl kavaji. Stupni vedle mě. A tady to ukončíme. Jo. Jupí. Hurá, hurá. Už to ukončil? Ne, Ukončit to. já si myslím, že ještě je to v pohodě. Já už jsem to ukončil, tak možná... Jo, tak já jdu taky.